Představujeme vám našeho nejlepšího kuchyňského robota, jaký tu kdy byl. Úplně nový kuchyňský robot KitchenAid s mísou o objemu 6,9 litru. Byl navržen a vyroben pro použití v každé kuchyni. Nový motor o výkonu 970 W je nejvýkonnějším motorem, jímž jsou naše spotřebiče vybaveny. Byl navržen tak, aby efektivně směroval veškerou sílu a tučivý moment do pracovní mísy. Můžete tak pracovat déle bez přestávek. Velká mísa z nerez oceli vám umožní udělat více práce najednou. Její ergonomická rukojeť zajistí snadnější manipulaci a pohodlnější zavěšení. Příslušenství z nerez oceli bylo navrženo pro dosažení optimálních výsledků. Přídavný nástavec vám umožní snadno uspokojit všechny nároky, které na přípravu jídel máte. Kuchyňský robot KitchenAid 6,9 litru pomáhá kuchařům skvěle vařit. Výjimečný výkon, nepřekonatelné výsledky. Prověřená kvalita KitchenAid.